Čusle, já vás vítám na dnešní to videa. Dneska jsem si pro vás přichystal, komu mi teda žili ten druhý díl. Tak jo, první a druhý jsem level. Dneska zkusíme třetí a čtvrtý. Že jsem to neměl nikdy. Lidi, počkejte. A když lidi pro další díl, kolik jsem to říkal, teďka nevím. Teďka asi 5 lajků zkusíme dát. Lidi, 5 lajků zkusíme dát. Ale chtěl bych se vám říct, kdyby to byl nějaký 10. díl z geometrie, jdeš, tak by jsem dal asi 15 lajků. Pardon lidi. 5, 24% lidi. Zkusíme dát 50. A půjdeme nadál. Lidi, to nedáme. OK. Já zkusím nemluvit. OK, tak asi budu mluvit. 2, 3, 4, 5. OK. Aha, nebudem to zdržovat, vrátíme se. To jsem ještě taky neměl. Počkejte lidi. Počkejte lidi, já jsem byl ještě mobil. To mi nějak nejde toto kolo. Ach jo. Dneska by jsem zhruba těch 8 minutek natáčel. OK. Pro další díl 5 lajků. Lidi, počkej, takže tady je kolik těch levů? 10, 11. 11 těch levů, takže ještě zhruba, já nevím. Nevím lidi, zhruba ještě 3 díle by to vyšlo, já nevím, 3x2 je... Počkej, kde máme 3 díle, tak to je 6. Ach ne, 5 dílů by to vyšlo. Děláme? 3... Že? Zkusíme ten čtvrtý. No. Pardon lidi. Oh shit. Můžete mi vysvětlit, proč mi nejde to? Můžete mi říct, pardon, proč to nejde? To nejde. To nejde, lidi. OK, lidi, tak mi to nejde. Nebo by se dneska zhruba těch 6 minut, tak já vím, kratší trošku video. OK. Dnes
dostal jsem barvu, lidi, za to, že jsem to dal na 23. pokus. Fakt. Okej, okay. Já zkusím nemluvit lidi, jo? Co to je zase je? Ty reklamy samé. Já zkusím nemluvit. Od teďka. Oh, 11% lidí. Okay, lidi. Okay. Okay. A pět lajků pro další díl. 13%, oh shit, 13%. Lidi, 13%. Dneska bych jsem těch 7 minutek natáčel. Jdem na další, nebudu se zdržovat. Přenča, ještě jednu minutku budeme natáčet, lidi. Ještě jednu. To musím dát aspoň těch 50, nedali jsme. Lidi, napište dolů do komentáře, jestli vám jde geometry dash. Napište to. Marek CZ. Proč mi to nejde? Marek. Okay. Pět. Lidi, já si myslím, že pro dnešní video by to mohlo stačit. Můžete dát like, odběr, koment, jestli vám to taky jde. Můžete like, koment, odběr. A já se s váma loučím a...